tady je Račníš, já vás vítám u Action a mě to nedá, já si tady chvilinku poválím to vajíčko po talíři. Připomíná mi to teď úplně tu pohádku z dětství, kterou jsem poslouchal na gramofonové desce Kutálej se jablíčku po stříbrném talířku. I když stříbrný talířek nemám a mám tady vajíčko, ale úplně mi tady chodí, že vlastně mám tady takový jeden talířek a jablíčko taky a možná se brzy dočkáme i věžby z jablka. No, uvidím. Tak jo, 3, 2, 1. Teď. Tak se podívejte nejprve sami, co vám tady z toho vajíčka přijde. Možná bych vám to mohl trošičku zvednout, abyste to viděli víc. Získejte nejdřív svůj vlastní dojem. Tak. A já už se na to nehodím. V prvé řadě to, co mi tady přijde, je vlastně bohyně Nut, bohyně noci, která tady se rozpíná nad krajinou. Vidíme tady jezero a to, co tady vidím v těle z těch flíčkách, je pára, která stoupá z toho jezera. Je to nějaká noční mlhovina. Vlastně celé mi to přijde jako takový noční výjev. A protože je to noc, protože je to Nut, možná ji tady i někde najdu, že bych ji tu mohl mít vlastně po ruce. Podíváme se na to, jestli ji tu najdu. Někde by tady měla být. Tady ji máme. Takže to je ten výjev, co já tady vlastně v tom vajíčku vidím. Já vám tu kartu ukážu takhle. Je to přesně tento výjev, akorát oproti tomu obrázku v něm vidím onu mlhovinu a páru. A Nut je o nadhledu a je to o všeobjímající lásce. Její tělo je vlastně poseté hvězdami, které my tady nevidíme, ale pocitově to bylo úplně to samé. Chodí mi s tím víc ctít noc. Nemít ji jako nějakou samozřejmost, ale je to jako čas pro sebe sama. Pro svůj kvalitní odpočinek. A ta mlha, která tak stoupá, mě vlastně říká, že svou noc mohu, řekněme, vylepšit tím, že si třeba zapálím kadidlo. Že pokud se mi špatně spí, pokud nemůžu spát, moje nervy jsou roztěkané, tak kadidlo mi může pomoct sklidnit. Možná, že nějaké kadidlo vás v posledních době napadlo, že by pro vás bylo vhodné, pak je to potvrzení pro vás, abyste s tím začali pracovat. Tak, když si to otočím, chodí mi, abych ještě přizval na pomoc knížečku, tak vydržte. Tak, ještě mrkneme na tu Nut. Nut je rodičkou bohů a ochránkyní mrtvých, neboť je nebeskou matkou, její tělo je samotnou nebeskou klenbou, její ruce a nohy obepínají celou zemi. Při západu slunce pohltí slunce a s každým novým ránem ho opět znovu zrodí.
Pohřební komory, sarkofágy i svatyně po celém Egyptě byly zdobeny hvězdami, které jsou jejím symbolem. Obepíná celou zemi a všechny věci na ní. Nut představuje jedno z nejstarších božstev světa. Je matkou všech bohů a bohyní Egypta. Je nevědomým, z něhož vše povstává. A poselství, které je spojené s Nut, váš smysl pro kritiku vám někdy brání brát věci s nadhledem. Ti, kteří jsou tvrdí k druhým, bývají obvykle nejtvrdší sami k sobě. Povzneste se nad svou nynější situaci a vnímejte její širší kontext. Vše povstává z temnoty. Co nyní považujete za překážku na své cestě, může být vstupní branou. Rozprostřete se stejně jako Nut, abyste zakusili celou šíři bolesti a radosti, zrození, života a smrti. Možná, že Nut má někomu pomoci vyrovnat se se ztrátou životní. Možná, že z vašeho života někdo odešel, možná, že někdo umřel. Takže třeba vám chybělo nějaké božstvo, ke kterému byste se mohli obracet. Teď, když jsem vám takhle otočené, tak tady vidím takové esíčko, které mi připomíná labutí šíji. A ta labuť má vlastně na svých bedrech, chce se mi říct, nějakou nějaké závaží. Něco jí tíží a vlastně jí to stahuje trošičku pod hladinu vody, i když stále dělá, že vše je v pořádku a že to zvládne. To, co je uvnitř toho břemena, je osoba, která sedí v hlubokém dřepu a sklání se nad nějakým plamenem. Ta osoba zřejmě něco spaluje. Možná se loučí se svojí minulostí, možná pálí dopisy po svém drahém. Otočíme to dál. Vidím tady želvu. Želvu, která se velmi pomalu snaží protáhnout tou mlhovinou, která se mimochodem zvedala z toho jezera. Je to jako kdyby se snažila protrhnout blanité vajíčko. Takže je tady nějaký nový život, ale je v tom určitá pomalost. Pomalu se to rodí. Takže dát věcem čas, nespěchat. Tak ještě jednou to takhle otočíme. No a teď už vidím, že tady želvička vytáhla hlavu, dostala ji ven z tady z toho koženého pouzdra. A je to něco jako její první nádech. Když to otočím ještě jednou do původní pozice. Vnímám tady žaludek. A ochotu nějaké věci strávit. Ale chodí mi, že ta ochota je podřízená času, že i ten žaludek potřebuje nějaké věci, čas na strávení nějakých věcí. No vidíte to, kdo by to byl řekl. Ještě se mi tady vznáší ve vzduchu takhle otázník. Ještě tu je nějaká otázka ve vzduchu. Takže je možná nechtít znát odpovědi na všechny své otázky. Možná je potřeba nechat i čas některé otázky uzrát. A ta otázka je skrytá v srdíčku. Možná se mají vyjasnit citové záležitosti. A tady vidím střevíček. A ten druhý střevíček je tady takhle v pozadí. Možná někomu pomůže, když začne meditovat v běžných denních činnostech, jako je třeba vyleštění střevíčku.
Tak takové bylo poselství z vejce. No já se budu těšit příště. Ahoj, tady je Rajneesh. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.